samozřejmě, co se týče případných oprav hlávku a mostu, tak podle, a jsou to hustí informace, samozřejmě z hlavního města Prahy, tak v letošním volebním období se s touto opravou nepočítá. Dokud nebude dokončen tedy tunel Blanka, komplex tunel Blanka, tak jistě všichni velmi dobře víme, že zavření hlávku a mostu by způsobilo kolaps dopravy v celé Praze. To jistě všichni víme. Co se týče rekonstrukce či případné výstavby nového, tak jak se o tom hovořilo, nového mostu přes Libeňský ostrov, tak tam to záleží, jak se rozhodne zastupitelstvo hlavního města Prahy při schválení rozpočtu na příští rok. Není to ještě uzavřená záležitost, je to v jakémsi plánu, ale samozřejmě záleží na zastupitelstvu hlavního města Prahy, zda uvolní finanční prostředky, ať na celkovou rekonstrukci či výstavbu nového Libeňského mostu. Hlavní město Praha od státu na tyto velké stavby finanční prostředky nezískává nebo nedostávalo, takže musí zastupitelé hlavního města Prahy finanční prostředky na takto rozsáhlé opravy, rekonstrukce či výstavby najít v rozpočtu hlavního města Prahy.